Jsem zrovna chtěla točit part 2 a celý se mi to tady resetovalo, i ty věci, protože co se to stalo, já to musím stalit celý znova. Ze mě děláte srandu, mě z toho je. Já jsem si s tím dala takovou práci. Ono se mi to vyresetuje, tohle mě úplně naštve. A pak vám ukážu ještě divnější věc, jo? Koukněte. Tady jeden. Kde je? To ne. Prostě úplně divné to je. Tak už tu není. Ale koukněte, jo? Pojďte do první. Jestli se mi teď vyresetuje i to druhý patro, já tu hru zabiju. Já toho zabiju prostě. Já na tohle nechápu, jak se to stalo a nevím, co se to sakra vánsky děje. Co to sakra je? Proč se mi to vyresetovalo? Prosím, už se zapni prostě. Koukejte. Vidíte, co se to děje? Vidíte to? Co se to sakra vánsky stalo? Že mi to tady někdo vysvětlí. A proč, co tu dělá tohle? Halo? Co se to sakra vánsky děje? Ona se ta hra zbláznila, nebo co si mám jako myslet o tom? A někdo mi zmizelo to mimino. To dělá vůbec tohle? What? Co to je? Ta hra se pomátla. Co se to sakra vánsky děje? Co se to děje? Já to musím znova postavit. Znova všechno. To si znovu dělej srandu. To si ze mě dělá ta hra. To si dělá srandu. Proč se mi to vyresetovalo? Co to sakra je za logiku toto? Co to je prostě za logiku? Já to musím znova vybavit, znova to celý udělat. A znova musím udělat úplně to stejnou svačinu. To mě tak naštvalo. To si z nás fakt už to dělo srandu. To kažu jednou. Prostě si z vás nedělám prank. Co to je prostě? Co se to děje? Já to musím... Co tu já, sakra, toto? To sem vůbec nepatří. Halo? Ta hra se zbláznila. Nebo co si mám od... Ta hra se definitivně zbláznila. Tohle tady vůbec nemá bejt. Co to tu sakra dělá? Cože? Co se to děje? Můžete mi to vysvětlit třeba, nebo jako what the hell? To tady vůbec nemá být. Jestli mi to prostě resetovalo. Jestli mi to resetovalo. Halo? Já to teď jdu celý dělat znovu. Takže ten jakože druhý part vydám asi, já nevím, já to vydám asi v úterý nebo ve středu vydám druhý part. Tohle mě
Tak, naštval, mám chuť tu hru, to chuť rozbít. Tohle, ať si mě nepřeje prostě. Si chci normálně natočit. Normálně jsem to pokazila. A teď prostě musím za to pejkat, když jsem nic neudělala. To si ze mě prostě dělají srandu. Takže to teď já celý znova a druhý part teda vyjde buď v úterý nebo ve středu. Takže se strašně omlouvám, ale jakože já fakt nevím, co se to stalo, takže prosím, neberte to za zlé. Je to úplně lágnutý, nevím, co se stalo, prostě jsem úplně mimo a štve mě to. No nic, takže, no tak čau. Takže čau. Tak čau. Mějte se pěkně.